Tak my vás vítáme zpátky, jsme zpátky po třech dnech. <laughs> po třech dnech a pro vás je to hodně dlouhá doba třeba, pro vás to může být ob den, takže za dva dny. Jo, protože jsme našli čas až teď konc společně. Hm. A Joker mě tady teďka asi tři hodiny zapaloval. Hm. No, máš, čas... je... Jsi... <laughs> máš zapalovač? Jo. Rečářní si ho ještě? <laughs> Skoč, Počkej, skorč. já na ten tady Co Se zapnu ještě. Video settings, texture packs, tady. To je dobrý přes ten Optifine, jak to jde. Ano, Optifine je pro. To má hrozný sváž totiž, ten Optifine. Sváž, abych tě nakop, ty varo. <laughs> Aha, já jsem si říkal, co to, jak to vypadá normálně, ono to bylo irony. Aha. Tak jo, hrajem. No. What Měj. the fucking heck? To je asi nějaký bludiště. Já se, počkej, pojď na ty, prše plejty. No tím se to resetuje asi. Protože já myslím, že když stopneme špatně, jo, tak se nám tamhle zavře. I feel Aha. you. <laughs> já už to úplně chápu. Jo, a tam se nám vyresetují ty dveře. Jo. jo. Hm. Musíme jít jenom po tom bílom, takže. Uh -huh. Teď konkám, cemka. Ne. Na. Nah. Too bad. Já to chápu. Pojď, pojď teda za mnou. S... Jo. Počkej. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět. Teď kom. Raz, dva, tři. A raz, dva. Počkej, ten Joker, ten je přes tebe prvný. nevidím. I feel you, to. Počkej, tady to bludiště jako by tady to, jo? No. Jasně. A co je tady to? Cake room. Hmm. Kazíš to? Sorry. <laughs> Počkej, jak je to? Asi furt to kazím, asi. Tak. Dobre. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A raz, dva, tři. raz dva, tři. Raz, dva. A musím počkat, aby se, aby jsem viděl. Raz, už... dva, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Uh, zpátky jeden. Ty blá, to je napínavý jak to... Až, k, až ke stěně. To je pěkně pruderní tohle. Jo, no úplně takový Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. A teď kudy ty vole? Jo. Raz, dva, tři, čtyři zase. Raz, Nahoru jako dva, 3, Tři, čtyři. A... Tak so LK. Raz, dva. Ty plázne, ty tiž... uh, ztratil ty vole. Jo, tamhle. Já jsem, to bylo do LK, raz, dva, teď tři, raz, dva, tři. A skoro ke stěně. Jeden blok před stěnou počkat. Kon, raz, dva, raz, dva, ke stěně, skoro ke stěně. Teď už je tady na to úplně nahoubě vidět nahoru, kámo. A raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Hej, udělali dobře, že to udělali takový to ohraničí, že vidět, kde ten blok končí. Ty okay. Teď kon jedna zpátky. A před dveře. Já jsem se asi že to teď někdo z nás skazil. Co jsem skočil někam do prostřed? Bych tě nakop. Hlavně by si to odešel sám teďko než. Ah, <laughs> like uh, Tohle bylo náročný dosti. Takový... Bylo dost loupí, to loupý, to na to furtím. A krom. Jam, já jsem ti to chtěl zavřít nějako. No to nejde. Aha, no, vůbec. <laughs> Hej, je tady nějaký fifínek. Jo, to je tady, je, vlastně ten soul aby se... tak tady musíme vyskákat. Asi ne. Nebo jo, Tady je vlna, tak já ji zapálím. Hello. Ahoj. to bylo vana. Co to bylo? Tam spadl nějaký blok. A jsem spadl další blok. O, oh, jo, takhle my si uděláme schody. Jasně, já už to chápu. Hop. Zapal to asi. Jestli tam něco vidíš, si zapal. Tady je nějaký pressure play. Na druhé straně. Na druhé straně, tamhle. Ne. <laughs> Joker, spadnu. Zavřeli jsem tu. Open door, tady je prostě... Tak tady je. Pa, já už to už můžeme jít nahoru. Já ne? ale. <laughs> tak já ti otevřu, pojď. Jo. Ne! Fuck that! Takový <laughs> kousek, ještě někde teda. Není tam ještě něco? Jsou tam spousta tlačítek, ale byš mi otevřel ty dveře. Ne, tak já ti budu, počkej tady, jo dobrý. Já ti budu říkat jako jestli to pomohlo nebo ne, jo. Uh -huh. Já vylezu ven, nech, nech ti tam zavřu, a dělej něco. Uh, to tohle není moc Počkej, teď je to. Teď... Já mám udělat tady nějakou kombinaci totiž. Počkej, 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 počkej. Ty s tím hrozně mácháš, já, já nestíhám říkat. Ehehe, takhle asi ne. Počkej, počkej, počkej. Takhle taky ne. Uh, ne. No. <laughs> <laughs> počkat, počkat, ne. Tak já, je úplně vlevo. To nic neudělal. Nic jo. Ne. se tu? Co tu tam? Už tady nevidím. Je ne? se tady něco hejbe. Hmm. Teď se tady zvednul jeden, ten, ten, je tam asi potřeba podle mě, ten tam nech. Tak jo. Hm. Tadle počkej, tady mi byl úplně, ale úplně k ničemu. Jo? Jo. Ono mi to dva okolo mě schodilo dolů, což mi docela k ničemu. Hm, teď si zase dal nahoru a já se tam nedostanu. No hm. Tak, tak to byl, tak byl dobrý asi. What the fuck? Jo, tak ten, je, ten taky potřebujem, no. Ach jo, já to nechápu. Tak já, tak mě tam pust. Tak mě pust ven. <laughs> Dobře, no. Hej. Hop. tady je nějaký blok. Kdo? Tady je támhle. spousta bloků. What the fuck? Tak jo, tak je tam pusalny víš tamhle. Je yeah. to se nemůže stavět, Joker. Smula. Já si srandu. Stejně nemůžu. A ah, Joker. Ty jsi takový buger. Hele, já nevím, kde se tam vzali ty bloky. Ty jsi se givoval ne. A perlaj sbírá jsem je na zemi. Nenaby, nenaby. 47 mi fakt neříkej, že jich tady bude 100. Mhm. Mm jo. Tak díte, jo, dobře, dobře. Turn particles on if they are off. OK. mhm mm to je velice jasné. Hele, tak... tady něco je, počkej. Cake in the puke, cake in the puke. Vidíš cake něco? In the puke. Ne, jsou tady jenom. Oh! Po mně něco hodil, vole. <laughs> Vidíš nějak líp, nebo? Nevím, tady nic není. Cake in the puke, počkej, koukej se tam nahoru furt. Počkej, cake in the puke, sorry for do not putting symbol here. No ma... Jo takhle, ono to střídí ty barvy. Aha. Tak střel to znovu. Počkej, já to musím nějak resetovat, ne? Tady reset. Tak, popuj tak. Zelená, červená, fialová, žlutá. Zelená? No. Počkej. Musí najít zelenou, je zelená není Je vole, zelená, zelená červená, červená Ale hned ta zelená byla špatně bro Ne, teď svítí o, a oranžová a žlutá Fialová a žlutá Co? <laughs> Řekni ještě jo. Zelená červená Fialová a žlutá Fialová A žlutá Tak to vyresetuju a zkus to znovu <laughs> To je divné, tak jo připrav se Šativa, to nestíhám se kouknout, co tady je za barvu. Střel to znovu. Jo, jo. Zelená, střel znovu. Červená, znovu. Oranžová. Píšeš si to někam. Zelená, červená, oranžová, no. A růžová, nebo co to je, ty? Zelená, červená, oranžová, A růžová. růžová. Jo! Je yeah. hel. Dobrý, nejsem tak barvou slepý. Dobré, nakonec, já jsem si úplně... Upad... Ty jsi tam jenom prohodil ty dvě barvy, tak to bylo dobře. Hm. Uh -huh. no, se to tam smíchalo, no, jak to vždycky vystřelilo, jak tam bylo pár vidět. No tak jako poté střílel barevný poušny nebo co? No, barevný poušny, no. oh, co sakra tohle? To jsou pistóny. A jak se tam mám oh. to... Co jsi udělal? Oh, oh, oh. Já nechci umřít tak mladý. Tež... proč to tady hází nějaký papíry? Já mám 17 papíru. To asi, no, těžko. asi těžko. no. Možná sem, no. Třeba budem tisknout něco. Nevím, co to jako má Proč máme to hodit tam do ty díry? A nějak to těma pistonama tam došoupat? A furt mi do obrazu. Já nevím. Čistě logicky si se musíme stoupnout na to nějak. Čekaj, ne, ne, nezvedne se to v tu chvíli? Zkus to. Ani se to nehne. A to či, co je tady to? Uh, yes, I spawned dead for you. Oh. nedá se tam stihnout vběhnout? Pusto. Nedá právě. Spíš se mi zdá, ty, jako by to bylo něco buglýho, jako to je fakt divný tohle. Kdo to moc nejde. Hej, koukej, koukej! Jak to uděla? je let? A proč to tam nejezdí, když je to let? Já nevím, já jsem prostě dobrý, narval jsem je tam. Jo, ono, když se to tam hází, tak je pod tím let. Mačkej to. Tady je pod tím let. No. Kde? Schválně, koukej tady pod to. No. Tady je letno. no. A no. tady ne? Jo, ono teď, to dojíždí vždycky. Tady není, no, pod tím. Jenom a tady. Tady znova. Tamhle je na konci. Dobře ty. Ale ono tam. Ne... To mi to jako neuznáte, vy jedni, trolové. ono se tam mění trochu tam let pod tím? Jo, teď se, teď se sem nasouvá, hele. Koukej, myslím si... Počkej. Uf. Uh. Je tam! Jo, super. Dobrý, jako jsem pochopil, <laughs> fajn. Oh, Trash máme se hodit. <laughs> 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 <hle> Máš tam hodit i flint and steel prej. Jo? Mhm. Mm Pak je tam. <laughs> Zapal si oheň, to je dobré. Juh. Ne, mě to hodilo znovu. Je tma. Yes, Tady je sváš. Just two levels to go. Hej, už jenom dva levely. Hurá! Počkej. Kolik, kolik, je tohle? To je 40. See what you have to learn from this. I hope for you that you still know everything. Tak jo. Jsme na 49. levelu. Oh yeah. Oh yeah, a je tu tma. Tady je protma. To je. No, to je úplná protma. Tja. Tak máš kaš to? Jo. Vidím nic. Asi mi musíš něco nějak podat. Tady je bedna, hele. Dva papí. Něco si Joker zase rozbil. <laughs> Keep uh, the paper in your inventory. Dobře. Uh, ty mi asi musíš něco ukazovat. Já, ja, hele bro. Uh -huh. um, dej prostředek a pravý. Uh, udělej páčky. Já tady mám taky nějaký ty obrázky, jako ty na no, zemi. No, a já ho musím tam taky napsat, víš? Počkej, ale nechápu. Dej. Uh, jak to je? Spodní prostřední. No. Uh, horní, pro, teda prostřední prostřední. No. A... Uh, tvojí levou prostřední. What?! <laughs> tady tu? Jo. A teďko, no, hele. Dej, prostřední, prostřední. No. A pravou horní, pravou prostřední, pravou spodní. Vem to pomalu, po jedný, prosím tě. No všechny praví. Moje pravý. Jo. OK 0 1 2, co tam máš ty? Já tam mám čísla. Throw only one paper per hole. Tak já, jo, ne, na... já, nemám, já nemám žádný papíry. Já mám dva. Asi mi to máš dát tam, do té truhly. Hmm, já jsem jestli druhý právě dal. Kde je truhla? Jo tady, no jasný. Stopně no, a posím... ten pressure plate tam. Na. A asi jeden no. mi tam nech asi. Nic mě je nedám. No protože tady psali koukej. Keep the paper in your inventory. Já tady mám to. Stro please throw only one paper per hole. No tak to na dva. Tak jo, tak to narvi oba. Jedna. se Jste někde nevokradli, tak. Hele, tady máš rozsvícený, který tlačítka tady? Ne. No to moc nesedí k tlačítku, řekl bych. Vidíš, to no. Tady přesně do mezery. <laughs> to je divný. Proď Co nechal. dělá tady ten pro tady? Který? To je žádný není. Jo, tohle. Hele, truhla. Kde? Vykratí. Možná tyhle papíry jsi tam měl dát. 3, 7, 5. 3.

1581. 43 bez 9 je 40 6 je 34. 34? No. Tak já to resetnu a dám 34. Ty jo, doufám, že můžeš počítat aspoň. oh je, yeah. Joker To je podobný level, jak jsme jednou měli. Hmm? ti to někde něco? Ne, já na to tam, protože plit tobě. Teda blok dobrý, já nemůžu sprintovat. Takže to musí přeskočit bez toho. Počkej, dá se přeskočit dva bloky bez sprintu, ne? Ne. Ale jo. Ale ne. Hezky. Co bych chvíli trvat. S tím sprintem by jsem to dal na co hnedka úplně celý třeba. Uf. Oni to počítali si, nechali nás. Vyhledově, dobré. A pojď kříku. No jo, no. uh to je dobrý level, co? No. Hej, já asi nemám papír. Stopně mi tam na pressure plate, tamhle. A jo, počkej. A, tak ne, ne, já potřebuji, aby šla otevřít ta truhla, tady to nejde. Počkej. Nehodí to něco, když tady budu mačkat to tlačítko? Počkej. Zkusí na tohle pressure plate. Slyším vodu. Hm. To se mi nějak nezdá, pane Joker. Stoupni na tohle. Neukazuje nám to teď, že máme jít zpátky? Kdo ví? Musí tam jít kouknout klidně. Haha, třeba se tam něco objevilo, víš co? Tady je něco, tady něco bliká, hele, koukej. Otevřel jo. ti to? Jo, otevřel mi to, to, truhlu, mám hustý, jak to těma jak to tady označili, na tu budku. A teď tam mám mít asi já i. Musíš, musíš no. p... Ne, nemusíš. OK. Víš co, musíme stát na všech čtyřech prešoplejtech, takže já potřebuji ti tady taky něco hodit, nebo... Je, tady je vlastně. Jo, aha, a už vím jak. No, vem si ho. A. já chci vám vzít? Jo, takhle. Pěkný já mám, jobka. já mám u sebe totiž tu mapu, že jo? A, no, jasně, jasně. Au, světla! Aha, zapal to. Počkej, musíme ten nějak uhasit. <tějí> <tějí> Hej, po co to pytal jsem nahoru popálit všechno? Já nemám ten, úplně ten stíl. Vždyť jsme ho měli zahodit. A nebo psali, aby jsme jediný ten nezahazovali. Ty jsi troll. Počkej, ne, ti se na kouknout tu ceduli. To není možný, Tam bylo. Uh, the vole inventory. Tak jsem myslel, že. <laughs> Start, to date. Já už si to nepřečtu, protože tam zavřený. To já tam zajdu. Aha, <laughs> já tam zajdu, bro. Ne, tak nezajdu. Sakra. Ne, nezajdeš. To je špatné. Na. Taky rozbijem rukou tu vlnu? Asi ano. Ach jo, tak schválně se potom musím kouknout na to video, co tam fakt psali. A Aha, že ta, tak jim bloky. Víš tě nakop, že jsem tě